Takže když jsme včera večer ukončili hlasování, výsledky byly následující. Na třetím místě se umístila expozice Filipín, která získala dohromady 9,3% dětských hlasů. Já ještě musím vysvětlit, co je vlastně tou cenou. My jsme udělali takové soukromé osobní hlasování nás lidí, kteří pracujeme v rámci dětského programu, a vybrali jsme tři nejkurioznější kuriozity z kabinetu kuriozit. Takže expozice Filipín tady dostává mládě duhového kormorána. This is the beginning of children's really the future of scenography from the Philippines. At least I can bring this proudly for my country, and I'm so thank you, as I promised. Na druhém místě se umístila expozice České republiky, která získala 11,36% hlasů dětských hlasů. Uvnitř najdete typicky českou cenu. Je to vize Václava Krauthauze. Tak a konečně na prvním místě se umístil černočerný turecký Orient Express, takže vyhrála expozici. Získala 13,38% hlasů dětských hlasů. PQ, and because they don't forget the children, and we feel children always feel good things and best things. Thank you for children. Thank you. Thank you.